Buďte pozdraveni, mé jméno je Smaren a já vás vítám u dalšího videa, tentokrát opět videa ze hry Europa Universalis 4 v naší hře za české země, kde král Přemysl Otakar opět valčí s Maďary, když teda v jiný, v alternativní realitě. Samozřejmě, dobýváme Bihar, takový, no, takový severní Maďarsko, no, máte tam Slovensko, máte tam kus Polska dokonce. Takže tohle to dobýváme. A docela se nám daří zatím, jo? Jako vyhráli jsme všechny bitvy až na jednu. Tam měli teda ne o tolik větší přesilu, měli o polovinu víc vojáků, ale jinak jsme všechno zatím vyhráli, tak pohodě. Jo, protože samozřejmě ta disciplína 115% díky Vladimíru Jankovskému s vašimi a té tradici, tak to je prostě sranda. Jo, tenhle let's play nemá být úplně jako challengeující, tohle má být spíš taková sranda, jako abych se do toho trošku vrátil, aby se vám to i líbilo. Takže. No, na papíře máme 50% šanci proti Valony, samozřejmě. To bychom měli změnit. Teda zvětšit tu. Když budeme mít tady 10, tak tam můžeme dát další vliv a budeme mít větší, budeme mít 66%, myslím. Mělo by to tak být, a teď ono, já nevím, jak ono to přesně počítá, ale mělo by, myslím, že jo. Pokud se teda nepřidá jiný kandidát, jo, jakože Wales dokonce by mohl mít. Wales má Londýn, no tak to mi, tak, co to je? No, dobrý, no, tak jo, Wales má Londýn, pojď. To je normální, že jo. Svobodný Wales. Tak, ale docela škoda, že už nemáme tu církev. Aby nám to, vezmeme si levý od šlechty. Oni budou furt na těch víc procentech, že to pojde. Co nám to čerpá tu manpower, no? Jak ono jako hodně bitev a oni ty siege koukám trvají docela dlouho. No. Ačkej, půjdeme s vojákama sem a doplníme to tady. Tak, ale už můžeme mít rovnou technologie. Já myslím, že bych to pozdržel, dokud to třeba nebude mít někdo jiný, aby byla slala. A budeme navíc kórovat, že bych to zatím nechal. Když peníze bychom využili rychle, že jo? Navíc dát do Prahy temple, no to by bylo úžasný, jako to máte 8. Zvednou to o těch 10%, to bylo zázračné, nebo 20? Kolik to zvedá ten temple? Oni to měnili, že jo? 40, aha, jo, no tak to by bylo ještě lepší. Nobilita dostane s lojalitu, ztratím já prestiž, jenom ztratil, ale no tak jo, dostaňte, jakoby tohle to se většinou vyplatí, jako i kdybyste tu, jako pokud nutně nepotřebujete prestiž, tak bych to vzal vždycky, protože tenhle, ta lojalita je permanentní, na téhle verzi je to ještě permanentní, myslím si, že to budou měnit, protože je to prostě takový divný, ale je to permanentní lojalita, která nikdy neopadne, pokud byste, že on nějak nesundali něčím jiným, ale. Jinak by neměl nikdy opadat. To je 66% na papíře, tak už je celá sranda. No doufám, že teda Valonia nebo někdo jiný se do toho nepřidá. Dobře, jako když budeme asi ty katolíci, jo, tak bychom měli teda kontrolovat papíře. Dobře, jako jak jsem právě hrál za to Španělsko, tak kontrola toho papíře, ono je to dobrý, jako jde to. Když jako vy fakt jste hodně, jako za to Španělsko konkrétně, ono na to má ještě, že jo, tu ideu, že dostává ten bonus, pak má, že jo, jak hlavně kolonizujete, dobýváte tu Afriku, tak vlastně dostáváte hromadu těch papal influence pointů za to, že jakoby to konvertujete, jo, což je peckový. Navíc oni mají ještě zlepšenou konverzi, že hoda. No a pak je tam spousta samozřejmě eventů španělských, že za Španělsko být katolík, to je snad, jako tam se ani snad nevyplatí být protestant nebo něco. Tam je to fakt jedna z mála zemí, ve kterých se to fakt vyplatí zůstat katolíkem. No. Tak, to vypadá v nějakých zemí, třeba Nápol? Di Savoia, ono Savojsko je tady, ale bude to v Nápoli. Občas ta generace mě taková zajímavá. Tak jo. Myslím, že tady bychom mohli trošku nechat tu kavalérii vyřádit, aby trošku drancoval. Protože tady, že jo, samozřejmě to brát nemůžem. V plná anexe tohohle asi úplně nepřipadá v úvahu. Schválně, podíváme se. No, počkat, podíváme se takhle jednoduše. 157%. Ale polovinu. Ale počkat, tady budeme zvedat stahy a budeme zvedat i s těmhle. Necháme si jedno diplomata volného pro všechny případy, jak se říká. A dobrý,
No, já myslím, že bychom to možná mohli už ukončit teď, protože ono jako zdržovat se nemá smysl, máme claimy, že jo? Hele, tohle je všechno naklejmený, že žádný diplom, vezmeme humiliate, war reparations, no peníze. Jednoduchý, 95%, krása. Já si myslím, že víc z nich ani nevykopem. Nebo jako by mohl bych, že jo, ale to už jsou taky zbytečnosti. Ještě nějaký zlato. Dobrý. No a hned máme, že jo, misi, máme tři provincie navíc, to si můžeme vrátit, nikdo po nás nechce území. Agresivka by měla být totálně v pohodě. Čekat. Pak máme agresivku. Ježišmarja, zase nevím. Diplo, že jo? Coalition, tak. Ježiš, ale jo, zčervenilo to. Ale 18, 35, ono myslím, že teď je to o 40, ta koalice, takže jsme pohodě. 39 nejvíc. Ale naštvali jsme pár lidí, to jo. No ale dokonce Kuneo pro nás teď momentálně ani nehlasuje. Co se stane? Tak jo, tady dáme, dám tady zlepšovat vztah, dokud nepotřebujeme diplomata. War exhaustion, no, to bychom možná měli počkat, tak já počkám. Jo, protože to už je docela dost, jako tady to je core creation plus 11%, což je, že tady už to tvoří nějakých těch 20 z toho. Ten claim, to vlastně neguje ten claim náš, což já nechci. Looming disasters, no. Najednou mají 80, já nevím jak. Já jim nemůžu vzít provinci, ale ono, kde ono se jim to stane? Že jo, jakoby zas, no, aha, dobrý, tak už nic. Pojde, tak to byla jen taková chvilková slabost té hry a pojde. Dobře, tak jo. Čas jednotit a rozpůlit asi. Mám v Ratiboři. Já myslím, že bychom mohli jednou to snížit, ať to jde rychleji dolů. A dáme adminku, on než se to nabije, tak bude v pohodě, a dáme military. Tak. Tohle bude dole, já nevím, 0,10, že? Za 15 měsíců. To má rok, rok a čtvrt. Nebo rok. Zatím teda počkej, tady to bude muset stát 72. OK, a tady teda 90. Okay. Tak jo, to si musíme platit. 72, 90, tady až to bude, tak to můžeme zaplatit. Tak jo. No, ale já dokud nejsem císař, tak bych možná mohl trošku využít situace. I když no, čím víc členů císařství, tím samozřejmě líp, jo, ale rychle udělat ty reformy a jak toto. Je, manpower dokonce už ani nemáme, no. A já chci zkusit toho císaře, já věřím, že Liguri někdo dobije. Jež ono myslím, že oni teď udělali, že ono císaře nemůžete anektovat. Což je celá problém. A jako dává to trochu smysl, ale stejně. Nebo Krois? Krois? Já nevím, neumím francouzsky, ale typuju. Tak, hele, máme 297, tak postavíme teda tenhle, jo, Praha 26, to je pecka. Vídeň 17, ne, hele, Krajín 22, Vídeň 17, no, dobrý, jsou ty nejlepší tři. Teď nemůžu dát manpower, že, ale jako když si zvedneme příjem plus minus o 0,60, jako pro nás vší zemi to není zas tak znatelný, ale znatelný to určitě bude. A ono, když budeme vyvíjet ty provincie, vylepšovat, tak ono se to vyplatí. Že jo, těch 40% není jednorázový, že jo. No ale Všebor z Poděbrad teda ještě nemá nic. Hele, ale to už Slezsko vyhrálo, tak super. No jak ho máme trus vůbec? 63. Dobrý, 14 let ještě. No tak to ještě klejmovat teda nebudu, že jo, to počkám na nějakých těch, až to nějak vyjde, já nevím, až bude mít třeba 5 let růst, tak to začnu klejmovat, ono záleží, že jo, pokud by nás odhalili, tak se to může... Subarctic is Islands area, ne? To je jako tohle. Já tady se nevygenerovalo jméno, jo. Já tady byste měli mít No dobře, no. Tuhle země bychom měli dobít, aby to negličovalo, no, no to je jedno. Ale The Anglia, nebo jak se to jmenovalo, už neexistuje. Bylo tady něco jako, bylo, ne? No, Norfolk a Essex a ty byly, no, ta Anglia. A ta je kde jako teď, nemocí?
Když to říká, že ta země existuje, když ona neexistuje? No, myslím, že ne. Proč to ukazuje? Jo, ono to možná nevypadá, ono to asi sešedlí, jde. Okay. Jo, všichni máte přístup, jasný. A Kent, jo. Martin de Camões. Gvalm, jo, no to je Velšan, to je jasný. Meldun O'Ruark, ok. Mowbray. Podíváme se hezky na ty jména. Westerwick. Jo, to je skandinávský jméno, jako vado. To by mělo být v té Anglii někde. Azegit. No, Finové nějaký. Nilogi. Slucky. No, ale tady by se nám třeba to... No ne, vlastně nevybletilo. Rurikovci, no jo, Jaroslavu. Danes. Jú, super. Počká, víte, ne, počká, jsem si chtěl dát stabilitu navíc, ale ono ne. No, ale 72,90, tak a to pošel jinam. Co Moldavsko, ale už má vazala, dva dokonce, no jo, Albánie, ty kvin. Jo, těla se bojím, teda, ty nebudou dobrý. Počkej, co se ten druhý vazal, jak vypadá, tohle? Ježme. No, ale ne, ty jako nebudou příjemný pro to císařství, musíme držet pospolu, aby jsme porazili, pánové. Ty vado, ježiš, má Lombardie, Valonie, no, tak Valonie samozřejmě expanduje na západ, já budu expandovat na východ a na sever, že jo, to je jasný. A na jich, trochu, dokud mi tady Moldávie neřekne ne, což ona moc dobře může, že jo, jak to tak vypadá. Říká, zruším tady to dělání toho vztahu, já si chci naklejmit varast. Co proň, tak. Vydáme odsaď. Chlapce. Ejš, možná bych měl vydat spíš. Aha ne, ve Ferraře udělá. Ne, tak nic, tak blbost. Tak já to vrátím. Sorry, nic jsem neudělal. No, naklejmujeme varast a měl bych i teda hum naklejmovat. No. A možná by se vyplatilo... Já by něco dobili zrovna. Aha. Co koalice nejde? A tolik jste toho zavali, když vlastně to nebude tak velký provincia. Takže ty... jsem přemýšlel, že kdyby tady byla země, že s nějakýma kolorama nebo něco, ale ne. No a ten hum možná vazalizovat by nebylo špatný, ale teď nemáme vztah na to, že spíš dobít, ale uvidíme. Tohle nejsou taky moc velký, protože 9, 14, my jsme vzali kolik? 10, 28. No. Možná jsem si měl dát do idei Korinkos, tak to fakt mega dobrý a proto jsou administrativní ideje dobrý, hlavně jenom, jako administrativní ideje jsou vlastně dobrý jenom díky tomu upřímně, když teda, no, i tam něco dobrý počkat. Jako žoldáci, ne, většinou ne, no ještě jo, buďte nelegální. Ten interest per annum, spíš ne, další žoldáci, víc advisorů, to se může hodit, ale... Jako když máte dost peněz, tak si to prorolujete, že? Technological style, tak asi, že? A to Goods Produce Modifier, to je dobrý. No, že spíš tyhle dvě jsou fakt jako dobrý, ty ostatní jsou takový... Tyhle dvě jsou docela slušný, ty ostatní. Že jsou právě dobrý jenom Korinkost. A ten Korinkost je fakt dobrý, no. Jako on v ekonomických celkově není moc dobrý, že? Expanze vezme ten prostě přirozeně, když kolonizujete, abyste měli kolonistů a merchanta navíc a tak. A ty relations se hodí. Humanistický teda jsou mega dobrý. Religious Dozvult, proč ne? No a inovativní, ty vado, jakoby oni mají docela užitečný věci, upřímně, jako leader navíc, proč ne, že jo? Advisor cost, to nevím, no, ty possible advisory, to se může hodit. Technology cost minus 5, asi OK. Prestige DK, nevím, může se to taky hodit, no, ale tady to, jakoby ten optimismus, to monthly war exhaustion, ono se to nezdá, ale ono je to fakt hodně dobrý. Jakoby minus 0,05, to není za stolik, ale když to třeba dáte do idei, jako když si děláte custom nations, tak to se fakt vyplatí. Protože já když jsem si to jednou dal, tak jsem fakt neměl war exhaustion, jako skoro vůbec, což je super. To je třeba velká výhoda Defender of Faith, že on to má, on si to odečítá taky. Sice jenom 0,03, ale furt si něco odečítá, což je fajn. No, jak to vypadá s papežskou stolicí? A nemyslím se stolici jako se stolici, myslím, ono se tomu fakt tak říkalo. Tak jo. Můžeme udělat víc váku? A super, můžeme, jsem rád. Tak jo, uděláme takhle kavalery. Kobojíme, jak se dělají korka. Teď jsme s rebeliema. Český šlechtici v Ratimboři, jasný, ne, protože to mám pak další. Jo. A dobrý, tak mohl bych tady zvednout autonomii, ale to si myslím, že v té 20. provincii by bylo docela vražda, jako, že to už by teda
to bychom si snížili poměrně o dost, že 5 developmentů vlastně bych potopil z ní jenom tak. A ono už teda, že 37, takže už je dost. Kolberg. Ty malý věcičky tady přijeli, ona tady je v tom císařství. Jo, až potom až to, pan otec tady má ten Lubuš, nebo Neumark, nebo Neumark. V tom tom, jasný. No, a Valonie je tak napůl, jako. Jasně. Valonie furt je součástí císařství, jako. Jasně, že mají kapitol v Namuru. A Valonie může vystoupit velice jednoduše. Ale už něco dobili. No ježišmarja, jste. A jenom dvě provincie, tři. Jaffré de Montesquieu. Čeky, jaký známý jméno, ne? Nebyl jeden z těch? Nebo jakoby... Nebyl v mušketýrech náhodou tenhle ten? Správně vybavuju něco takového. Dále 16. To se nejlepší. Možná nějaký trade bychom mohli dát do té Vídně nebo do té Prahy. Dáme do Prahy 70. Oni jsou ve stejném nodu, ne? Ne, vlastně ne, Praha je v Sasku. Jo, no jo, jak my to vlastně máme? My kolektujeme v Sasku a z Vídně transferujeme. Předpokládám, že a z Krakova. Jo. Ale proč transferujeme do Vídně a ne do Krakova, teda do Saska, to já nevím. Jsme měli dělat teda takhle spíš. Dobře, tady se může furt něco profiltrovat, což nechceme. My chceme, aby to šlo všechno přímo. Myslím, že bychom mohli za to díky tomu vydělávat trošku víc, ne? Jsem to tady neporovnával, jo, ale... 4.17, ono by se to teď mělo změnit. Jsem víc. Jo, 0.02. Já myslím, že jsem to zvětšil předtím, ale už to teď ten rozdíl takový nebude, ale myslím si, že jo. Tak jo. Dobře. Jo, hele, Varast už udělal claim, tak máme ještě jeden, aby jsme do nich mohli jít. No, není náhodou ten týpek, co to sundá? Není, škoda. Ten bad relations over time, to je peckový, pokud chcete hodně dobývat. Port v císařství, jako, to je záchrana úplná, protože se snižuje mnohem rychlejší. Teď to snižujeme rychlostí 1,9. A myslím, že je to u všech stejný. Jo, je to u všech stejný. Jo. A kdyby to bylo nějakých těch 30%, nebo kolik on dával, dřív to bylo 50, to bylo mega OP, teď to je 30, tak je to nějaký, že to bude nějakých 0,6. Ach jo, blbý Valonci, nenávidím vás. Nemůže, ne, nemůže mě exkomunikovat, že papež mě má rád, ale... Či kde je papež? Konstanc. Ježišmarja, tak to, ale to je neslušný přímo. Že by jakoby v kostnici měli papeže, jo. Chudák Jan Hus, to musíme vypalit. Je mi to líto, papeže, musíme vypalit Konstanc. Říká, ty jde, to fakt nemůžu najít. Jako já vím, že je to tady, ale... Württemberg proti Hesensku, no my jsme jim garantovali. Říkaj, kde je Württemberg, to tady? Most, tady, ne, tady. Ježišmar, Hesensku a Kysu. Já tak jo, jako já to potahám, že jo, to tady. Už mám nějaký manpower dokonce. Říkaj, hele, vezmeme vojáky, vezmeme tady to 2 jedničku. No, 13 tisíc, tak vezmeme 1 13. Stabilní vláda, no dobře, no. Adminky mám jednost, tak proto mám to ne. Ale potřebuji od Konstanc tohle, no já jsem si říkal, že, ale mě právě bylo by divný, že papež má je tak velký. Takhle. Musíme si vzít přístup. Mně jste Guayple, no tak. Nebyte, já jim to oplatím. A doufám, že se mi to vyplatí. A jako ono to zvedne ten trust a ten vztah, že s tím Württembergem, takže... by to mělo být jakoby výhodný. Ježiš, kdo mi dobývá Moldava? Jeje. Ach jo. Jsem nečekal, že to přijde tak brzo. A no, kardinál by se mohl hodit v té administrativě, protože tam je ten papal influence, ale to je docela super. Tak jo, a tolerance of true faith znamená, že vlastně máme to vlastně revolt risk v těch provinciích. Vlastně snižuje ten revolt risk v těch provinciích, nebo unrest v těch provinciích, ve kterých máte vaše náboženství. Což je katolický zatím všude, takže teď máme jako poměrně slušně sundaný adresy, že jo, ta tolerance, tak. Tak pojďme. No, jako vyhrajeme. Čili něco zajímá, já si nepamatuju, co oni dávají. Jo, oni nedávají tolerance v trufy, zrovna bych myslel, že když bude církev lojální, že by mohla něco takového dávat, ale ne. Okej. Okay. Kdo mi co dá, nikdo mi nic nedá.
Gates, to je hodný. Tak mohl bych si od obchodníků zase vzít ten Diplomatic Power, sice jenom 50, ale furt je to něco a hodí se to, že pak na nějaký to levelování. A navíc teď trošku to vykompenzuju, to, že máme ten vztah navíc. Doufám, že začnete verbovat vojáky, hoši, jako. Já tady sám nebudu zabíjet všechno, si nemyslete. Když teda asi to zvládnu, ale tak. Já by to chtěl lepšího lídra, no, jako kdyby měl třeba dva, tři šoky, jak si myslím, že ty stack wipe by tam chodili furt. Jo, tady to těch 115 disciplín nám to tahá, jakože fakt máme i menší ztráty většinou. Tak, ale mohlo by to být lepší. Tak jo, Ingolstadt, pojďme. Sice tam mají dneska ropovod, ale to nás nezastavíme, zničíme. Mohli by nám pomoct s tou tisícovkou, to je přece dobrá, ne? Tak pojď o takare. Zemřete? Ježiš. No jako, ztráty mají větší, tak asi jo. Už máme kory, super. Můžeme udělat další temple, tak. Tak to dáme do Budějovic, protože v českých Budějovicích by chtěl žít každý. Kromě mě teda. Schválně, někdo ví, z čeho to je. Napište do komentářů, dostanete pochvalu. Malé bezvýznamné plus. Tak jo. Budeme, tohleto vypadá jako Crusader Kings ping-pong, jako začíná to tak vypadat. Stack wipe, ne? Mají nula, pane bože. Ne, pojď, my jenom zabijeme předtím, než vyprší čas, ale to dobře. Já chápu, že hra mě nechce, abych já měl nějaký takovýhle dobrý zážitky se stack wipováním, ale ne, můj čas nadejde, nebejte se. Já si udělám quality ideas. Oni ještě budou prosit. No hele, ale teď máme Galouglas. A Galouglas jsou úplně super. Vždycky beru Galouglas, prostě útočná pěchota, jako vyloženě, pokud bych nebyl v nějaký blbý situaci, kde bych fakt musel soustředit na bránění, beru vždycky Galouglas. Protože prostě útok. Prostě, jo, vidíte to, jo. Prostě šíleně. Teď to fakt začne, jo. Teď to peklo pro ně začne. Zase nějaký divný nestack vibe, teda. Nechápu, ale. Ano, ale Würzburg, ne? Do Dyrinska nemůžeme, bohužel. Mohl bych fakt nějaký žoldáky, když jsem teď říkal, že ty administrativní jsou na nic, tak bych možná nějaký levný žoldáky využil. Nějaký tak budeme stack wipovat ty tisícovky do té doby, než prostě ten Württemberg neuzavře mír jako s tím, ano, já nevím, co mám dělat, řekněte mi, co mám dělat. A já si myslím, že tohle je dobrý rozhodnutí. Já si dám jim tu kavalerii. Arme tu bordelaj, co zní to jako Francouzi nějaký, nebo co? Teď co Castle? A možná mi to stejně nepůjde, protože oni teď ty forty změnili, takže se asi nevyplatí. Počkej, ale hele, zrušíme teď ten s tím Konstanz, ten military access. A dám jim relations, protože když budete mít, že když máte lepší vztahy s papežem, tak automaticky budete mít lepší modifier na ten papal influence, než budete přijímat víc papal influence. Jo, protože ten vztah s tím papežem je ten poslední modifier toho příjmu toho papal influence, pokud si dobře pamatuju. Se můžeme podívat. Jo, tady dostal to prostě základní pod z kardinálu a potom teď mám z toho kardinál i na administration, že jo? No a pak až a to všechno se zmodifikuje na konci, to znamená tohle je takový to asi nejdůležitější faktor, toho dá se říct. Já bych měl ještě tu kamarádskou církev, to by bylo to taky dobrý, no. Dobře, kdyby jsme měli tu církev, že jo, na tom, tak by nám to dávalo ještě plus 0,75, což už je docela jako hodně. A k tomu ještě by se to modifikovalo, že jo? To by bylo fakt super, no. A zvedneme vztah s Konstancí, že oni mají zlato. Já mám asi vezmu zlato, já si všechno zlato, protože oni taky, že dřív bylo hrozně málo zlatých provincií, teď jich je strašně moc. Jako dřív bylo v Evropě jenom v Tyrolsku. A nevím, jak v tom Kosováky přidali dřív, později. Pak ještě bylo v Toledu a tady. No, to vím, že byly. A teď tady máte o tři navíc, jo. Tady Kosovo, pak Spiš a Eger. No, jak to vůbec dopadlo s tím Varazdem? Jo, jasně.
Pohodě, já nepotřebuju zemít. Počkej, za 10 let nám končí trus, tak do vás ještě nepovede, půjdeme do té šunky. Ne, to je hům, no, ale nic. Lombardie, Neapol. Bude to těžký, ale potřebujeme. A jo, tak zase víc pobřeží se bude hodit, že jo, samozřejmě, to je prostě příjem navíc. Pobřežní provincie jsou většinou, že jo, nejsilnější, takže se samozřejmě vyplatí. No, hele, je... Já už to video zase docela dlouhý, že já to budu snažit se jako vždycky držet, jak jsem to vždycky dělával, 25 až 30 minut, ale že když si prostě na svých stopkách šiju, že tam je 25, tak už si to budu snažit ukončit. Já si nemyslím, že tohle tu válku bychom nějak stihli ukončit rychle, takže já to uložím a skončím tohle video. Budu se na vás samozřejmě těšit do dalších videí, ať to bude teda z Evropy, nebo co bych mohl, nějaký Crusader, já se zase rozjedu. Civilizaci bychom možná mohli, o to jste si psali, Elite Dangerous, spíš teda budu streamovat, občas sledujte, nějaký streamy budou, možná o víkendu bude nějaký stream, takže zkuste se na to podívat, uvidíme. Každopádně bude video a nějaký na Facebooku napíšu a takovýhle věci, takže se mějte a čus.